slavnostní polonéza v podání žáků základní školy a následně vystoupení All-Stars fitness týmu Lužice odstartovalo 17. ročník plesu rodičů ve Starém Podvorově. Ten se tu těší velké oblibě a díky tomu, že se na organizaci podílí jak rodiče dětí, tak pedagogický sbor z mateřské a základní školy, pomáhá ples utužit vztahy v této komunitě. Nacházíme se v obci Starý Podvorov a je to tradiční ples rodičů, který pořádají vlastně rodiče žáků mateřské a základní školy Starý Podvorov. Dnešní program byl tradičně zahájený polonézou, kterou tančí děti. Jsou to děti základní školy prvního stupně, letos to byly od 2. do 5. třídy a bylo to 12 párů, takže 24 dětí. Měli nové šaty, úplně nádherné, bílé, takže vypadali úplně jako nevěsty. Jaký je další program, kdo tu ještě vystoupil? Pak jsme si jako hosty pozvali děti z All Stars Fitness Team z Lužic, protože dvě děti, jedna z mateřské, jedna ze základní školy, navštěvují toto fitness, tak aby se mohli taky ukázat, co umí. A kdo vám tu dneska hraje? A hraje nám tu Lália, muzikanti z Moravy. Polonéza byla bezesporu vrcholným zážitkem slavnostního večera, a to zejména pro rodiče malých tanečníků. Krásný výsledek odrážel velkou snahu a píli a samotní aktéři nám pověděli, jak moc se na slavnostní okamžik připravovali. Docela dost, hlavně ta druhá část, ta nám hodně času zabrala. A jak jsi spokojený s výsledkem? Tak já jsem spokojený, protože holkám to šlo a nám taky. Takže já jsem si to tady užil. A co ty, užil jsi to tady taky? Ano, užím. Jak dlouho jste připravovali polonézu, jak jste spokojené s přetančením? Mně se to moc líbilo. Mně taky se to moc líbilo a připravovali jsme to asi měsíc. A bylo to těžké se to naučit? Ne. S kterou paní učitelkou jste to nacvičovali? S paní učitelkou Stávkovou. A byla na vás hodná? Ano, jenomže ten, kdo zlobil, tak na toho už nebyla. Po přetančení následoval tanec rodičů a dětí a také byl zahájen prodej lístků do tomboly. Zejména ti nejmenší hosté plesu se výher nemohli dočkat. Dalším bodem programu bylo vystoupení All Stars fitness týmu Lužice. Tento oddíl, který se věnuje sportovnímu fitness dětí, vznikl jako první v České republice. Mladí sportovci se těší velkým úspěchům a také ve Starém Podvorově předvedli, jakou mají radost z pohybu. Společenský ples je příjemnou příležitostí setkat se s přáteli a blízkými a také upevnit vztahy v komunitě. Plesy jsou samozřejmě hezké, protože tady schází lidé a taková ta beseda nebo polonéza, co jsme viděli u dětí, tak hlavně paní učitelky základní školy si s ním dali práci a je to hrozně hezké, že ty děti tu polonézu zahájí, celý ten ples. A myslím si, že plesy by se měly dělat a pořád fungovat dál, protože scházejí se tady kamarádi, přátelé, známí a vždycky si povykládáme, povídáme, zatancujeme, takže určitě není to na škodu. A co vy a plesy, jaký k ní máte vztah a postoj? Já mám plesy moc ráda, letos se chystám ještě na obecní, který bude taky tady ve Starém Podvorově, bude 10. února a pak ještě chodíme podpořit na Nový Podvorov obecní ples.